Dobrý den, vážení fanoušci, vítáme vás u dalšího videa Mini Zooparku Toruš. Tentokrát se budeme zabývat odchovem mláďat pagekonů, jednak pagekonů řasnatých a jednak pagekonů hrbolkohlavých a rovněž gekončíků nočních. O této problematice, jak správně odchovávat, respektive jak správně líhnout tato mláďata, o tom vám popovídá můj bratr, který se těmito plazy zabývá už nějakou tu dobu a má s nimi velké zkušenosti a mnohem větší zkušenosti než já. Takže si video užijte a přeji vám pěkné podívání. Tak já vás vítám u svého videa, už druhého na tomto kanále a můžeme jít rovnou na to. Tak mám tady připraveného první toho mládě z řad kaledonských gekonů, což je vlastně mládě pagekona hrbolkohlavého, kterého jsem neodchoval, tady tohle konkrétní mládě, ale které jsem koupil. Každopádně ty podmínky pro odchov mláďat jsou stejné. Povedlo se mi letos odchovat jenom dva hrbolkohlavce, bylo to trošku horší ta sezóna, každopádně aspoň za ty dvě mláďata jsem rád, je to můj první rok, kdy se mi podařilo tyhle gekony odchovat, takže si řekneme něco o tom, jak líhnout, což jsem říkal, myslím, i v tom prvním videu, a taky, jak je pak odchovávat ty mláďata, čím krmit, jaké podmínky jim dát k tomu, aby prospívali a rostly a aby se jim dařilo. Takže nejprve jsem je teda po vylíhnutí odchovával v boxech, které nebyly zas tak na výšku určené, jsou to boxy z tak 30 cm na 20 na 15 cm. Tohle jim ze začátku první týdny života bohatě stačí, tak dva týdny. Později, kdy začnou růst, jim pořídíme už pásový box, který je orientovaný spíše na tu výšku a dáme jim tam více větví ukrytů, popřípadě nějakou umělou rostlinu, jak můžete vidět tady. Můžeme jim taky dát jako ukryt kokosovou kůru, každopádně ty moje mláďata to moc nevyužívaly. Co se týče toho krmení, tak u těch pagekonů řasnatých ti se rozkrmujou lépe než ti hrbolkohlaví. Každopádně po vylíhnutí dáme tak týden pauzu, než se aklimatizují do toho svého života a pak začínáme krmit. Není potřeba nějak umělé je krmit pinzetou nebo podobně. Prostě jim tam ty cvrčky hodíme a jejich instinkt nebo půd jim prostě nařídí, že vidí něco živého, tak to prostě sežerou. Většinou jsem to teda takhle měl, zatím jsem se nesetkal s tím, že by byl nějaký problém s tím krmením. U těch hrbolkohlavců to je trošku složitější, já jsem si tohle mládě koupil v srpnu. Pravděpodobně to bylo mládě, které bylo čerstvě vylíhnuté, což asi taky není úplně ideální prodávat, ale to jsem nevěděl. Já se vemu takhle do ruky klidně, jestli bude ochotný. Jo. A trvalo to asi nějaký měsíc a půl, než se rozkrmil na cvrčky. Jo? U těch hrbolkohlavců to je trošku složitější. Každopádně i oni si zvyknou na tu živou potravu a začnou ji pak bez problémů přijímat. Co se týče kašiček u těch mláďat, tak zpočátku bych spíše krmil tou živou potravou, ať se naučí pořádně lovit a později bych dával ty kašičky pro ty pagekony určené, popřípadě přesní dávky s medem a s vitamíny. Jinak u těch mláďat se nějakou u těch dospělých namačíme ten krmný hmyz v těch vitamínech a minerálech, to znamená vápník a další ty přípravky, které seženete bez problémů ve Zverimexu a jinak vám to mládě poroste bez problémů, vidíte, že už je celkem větší. Tak tohle to je vlastně plasový box zařízený pro pagekona řasnatého úplně stejně jak pro ty hrbolkohlavce. Jinak co se týče toho boxu, já jsem vyvrtal z každého boku naproti sobě díry, ať tam kuluje vzduch. Někteří by mohli říkat, že tam bude průván, možná jo, já jsem to takhle nikdy neměl a ty zvířata vypadají, že jim to vůbec nevadí, takže klidně ty díry podle mě takhle to je úplně v pohodě. Jedny udělat spíš níž, druhé udělat spíš výš a bude to OK. Takže tohle je můj pagekon, teda už, který je od Mini Zooparku, kterého budete vidět na prohlídkách, když se přijdete podívat, který se vylíhnul 1. července a vidíte, že už to je poměrně velké zvíře.
taky to rozkrmování bylo úplně bez problému a dokonce teďka už žere i velké cvrčky. Oh, teďka skočil. A jinak, co se týče té inkubace, inkuboval jsem na pokojovou teplotu, což je nějak kolem těch 25 stupňů a ti pagekoni se mi začali líhnout po těch 70 dnech, přibližně 60 až 70 dnů. Stejně i ti hrbolkohlavci, takhle no. Měl jsem asi 5 snůšek, s tím, že se jedna u těch pak, nebo 4 snůšky, jedna se moc nepovedla, takže dohromady jsem měl 6 mláďat. A po dvou vejcích snáší teda, takže 3 snůšky. Teďka mám ještě jedny vejce, které inkubuju, takže snad to ještě vyjde letos, ale už ty samice toho mají celkem dost, takže budu oddělovat a ať trošku zregenerujou a načerpají nové síly. Pokud si teda budete chtít pořídit pagekona a bude to zrovna mládě velikostně podobné tomuto, po případě menší, tak mu zatím stačí box téhle velikosti, což je nějakých 30 na 30 na 20. A až vyroste, tak mu budete moct zařídit nějaké terarium, po případě taky plastový box. Krmí se teda každý den, já krmím každý den. Zpočátku jsem krmil malými cvrčky, těch dokázal spořádat i 7, 8 i 9, záleží jak byli velcí. Pak jsem přešel pomalu na ty střední až velké cvrčky, teďka krmím tak 3-4 cvrčkama denně, velkýma, namačenýma v minerálech a ve vitaminech a taky dávám sem tam kašičku, ty ne moc často. Takže to je asi všechno. A rosíme každý den stejně jako u mláďat, u dospělých, protože nepijou z misky, lížou to z těch větví a ze stěn. Tak, teď se můžeme vrhnout na ty gekončíky noční. Já se tady genetikou moc zaobírat vůbec asi nebudu, protože nepředpokládám, že naše divácká základna je v tom nějaká znala. Popřípadě, kdybyste chtěli mít video o genetice gekončíku, můžeme ho natočit, já na to nejsem nějaký odborník, takže nějak laicky bych to dokázal popsat, ale nic jako odborně bych tam asi neříkal. Tak, můžeme se podívat tady na tenhle box, kde mám snůšku od samic, které jsou ve zbarvení Super Hippo, takže... Tak, mám tady ještě jedno mládě, poslední od těch gekončíků, které vlastně vypadá takto. Je to mládě od samce, který neměl určenou genetiku, takže ta mláďata jsou do dalšího chovu prakticky nevyužitelná, jestli to chcete dál rozmnožovat, jo. Takže tohle mládě půjde pravděpodobně na nějakého mazlíka k někomu, kdo bude chtít jenom nějakého jednoho gekončíka. A protože když se neví ty geny, tak a má tam po případě albinistický gen, které jsou u gekončíků 3 a které je zakázáno mezi sebou křížit, tak to zvíře je prakticky nevyužitelné a neměli bychom ho vůbec do chovu využívat. Co se týče inkubace, inkuboval, tohle už je složitější než u těch pagekonů řasnatých, je k tomu potřeba inkubátor, kde si nastavíme teplotu, já jsem líhnul na teplotu 29 až 30 stupňů, kdy se mi ty mláďata líhla po 2 měsících až taky 70 dnech nejpozději. A zase na tom vermikulitu, který se rosí. Tak já vám všem děkuji za pozornost, doufám, nebo respektive svému bratrovi, který toto video točil. Doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě nám dejte odběr, za ten budeme nesmírně rádi a velmi nás potěší. Komu se video líbilo, dejte like. Můžete dát samozřejmě i dislike, ale pokud chcete dávat dislike, určitě bychom byli rádi za nějakou připomínku, proč ho dáváte, nebo takhle, protože potom nevíme a nemůžeme si z toho nic vzít. Když nevíme, za co ten dislike máme, tak když nám dáte dislike s nějakým okomentováním, určitě se budeme snažit polepšit do dalších našich videí. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se na vás u dalšího videa.